Po mikrofonu pan Martin Hrnčár, trenér Rysu po dnešním utkání s Prostějovem. Pane trenére, dnes bohužel body bere soupeř, pojďme to utkání zhodnotit. Velmi krátko. O zápase si myslím rozhodla prvá tretina, pomer strel 3-12 pre supera, slabá aktivita do brány, takmer žiadna strela, krátke prihrávky, stále hľadáme lepšie postaveného hráča a rozhodlo o tom, že sme proste neskorovali. Uh-huh. To, že dáme nejaké tyčky, to sa neráta, rátajú sa iba góly, my sme dneska nedali žiadny, super dal 2 a preto vyhral. Navíc výborná disciplína soupeře, dneska vám nedali ani jednu přesilovku, takže taky asi faktor, že, který... Keď zoberiem, že v podstate bola jedna jediná presilová hra, je to pri našom zlom striedaní, čo je vlastne chyba striedačky a dostaneme gól na 1-0, ktorý v podstate rozhodol, ten powerplay, to už je len prázdna brána, tak napriek tomu, že my sme nefaulovali ani súper, takže sa to malo rozhodnúť v situácii 5-5, súper dal v podstate ten jeden gól viac, hovorím, powerplay, prázdna brána. Ale jednoducho, my nemôžeme čakať a hrať iba 40 minút, alebo 3, my musíme hrať 60 minút. A toto nám zatiaľ chýba. Martine, v středu nás čeká další soupeř, jdeme do Kolína, tak co změnit ve hře vašeho týmu? Tam by som nejak veľa vecí nemenil. Musíme zlepšiť pohyb smerom do brány, hrať jednoduchšie, hrať priamočiarejšie, ísť si za tým gólom, rýchlejšie vychádzať zase z našeho pásma, nestrácať tam puky na okolo tých modrých čiar a ja si myslím, že to bude v poriadku. My keď začneme dávať, alebo budeme dávať tie góly, ktoré si šance vytvoríme, tak my tých gólov veľa nedostávame, ale jednoducho nedávame. Tak samozřejmě strašně těžký zápas. My jsme byli v takové nelehké situaci, trošku pod tlakem, byly změny v mužstvu, což zažil nedávno i Friedrich Místek. Takže my jsme potřebovali udělat takový výkon, aby jsme za prvé vyhráli, za druhé mohli zvednout hlavy a potom i s tím štítem do další utkání a na to začít navazovat sbírku bodů. Jo, to je naše práce, takže o to se teď budeme snažit a budeme se snažit navázat na dnešní výkon, protože jsem viděl mužstvo, který dělá neustále správné věci, směr vítězství a ačkoliv soupeř byl nebezpečný, hrál výborně, tak si myslím, že jsme se snažili neustále je ničemu nepustit a snažili se být neustále nebezpeční pro soupeře a povedlo se to, vyhráli jsme 2-0. Pro vás osobně samozřejmě pikantní návrat do Frýdkomístku, kde jste rok a půl působil, tak jaký byl ten návrat z osobního hlediska? Nespletl se si třeba šatny? Jaké to bylo z osobního tak pohledu? Já myslím, že my jsme se rozešli v dobrým, se styčenýma hlavama. Každý klub a tým už máme svůj osobní příběh, už novej. Takže, ale já jsem se samozřejmě na Dofrýdku těšil, zažil jsem tady krásné chvíle, poznal jsem spoustu parádních lidí. Takže tohle bylo na těšení, na druhou stranu to byl pro mě soupeř, takže jsem se snažil soustředit jenom na naši hru, na naše hráče a na naše vnitřní prostředí a říkám, jak máme každý nový příběh. Předpokládám ale, že Friedrich Místek trošku zanechal vás stopu, takže budete bedlivě sledovat i nadále jeho působení v Chancelize a přát mu štěstí do dalších zápasů. Určitě, já jsem kolegům přál neustále v době, kdy jsem vlastně neměl angažmá žádný a sledovat to budu zaprvé jako z pozice toho, že to je náš soupeř. Za chvíli my si nadějeme, hrajeme s nima znova, takže určitě budu sledovat a hlavně jim budu přát na to, aby se zvedli a odlepili se z posledního místa. Martin, na vaše působení zapomněli fanoušci, tady 5 minut před koncem skandovali vaše jméno, vytáhli transparent, tak to taky asi potěší. To mě potěšilo strašně moc a musím říct, že takových chvil v životě zažije člověk hodně málo a dneska byla jedna z nich a proto jsem na ně mávnul, když jsem se potřeboval soustředit na to, aby jsme uhráli v tu chvíli výsledek 1-0, takže jim moc děkuju a přeju jim i tomu mužstvu, aby se dohromady a tak jak říkali, že to nevzdají, aby se nevzdali a prostě bojovali tak, protože hrajou parádně a myslím si, že jsou na nejlepší cestě a na té společné jejich cestě, aby se zvedli a aby prostě se odlepili.